Ve 30 letech měl nabráno přes 100 milionů korun na úvěrech. Jako realitní investor má řadu nemovitostí na dlouhodobé pronájmy, portfolio bytů na Airbnb v Praze a rovněž developerské projekty. Finanční poradce, ale zároveň i daňový poradce s kulatým razítkem a taky můj sparring partner pro diskuzi nad mým portfoliem, František Petrouš. Franto, Dobrý den. ahoj, zdravím tě. Díky mm. moc, že jsi dorazil. Dobrý den i vám divákům, ahoj Tome. Ahoj, a Asi to naši diváci neví, ale ty teď poslední dobou žiješ na Filipínách, v Ázii. Přesto nepřed, nespřetrhal si vazby na Čechy a naopak děláš prostě ten biznis a dálku, tak jak se to prostě dneska dá přes počítač dělat. Teď si na návštěvě v Čechách a mě zajímá, jak se na Filipínách žije. A tak ten můj život je vlastně dost podobný životu, který bych měl v Česku. co znamená, ráno vstanu do kanceláře a když je tma, tak jdu domů. A samozřejmě kromě toho, v rámci třeba dvou hodin letadlem, tak máš třeba zajímavější lokality než v Česku. A vlastně ta životní úroveň bych řekl, že je tam podobná, protože tam bydlím vlastně v nejdražší čtvrti v hlavním městě v Manile. to, co je třeba překvapivý, je, že jsou tam poměrně dražší koníčky a některé z nich až nedostupný. Třeba, když si chceš zahrát tenis, tak třeba v té moji čtvrti vlastně není žádný veřejně dostupný tenisový hřiště. To znamená, buď to bych musel být jako nájemník v budově, která ho má, anebo bych musel být členem klubu, sportovního klubu, který má tenisové hřiště, kde členství třeba 15 000 korun měsíčně, je jenom členství, a pak ještě musíš si bukovat ten kurt. Takže. Tak to chápu, na to samozřejmě realitní investoři nemají, protože už mají všechny zdroje samozřejmě investované <laughs> do nemovitostí. Chápu to každopádně, ty jsi začínal jako finanční poradce a jak jsi vlastně sám říkal, jdeš svým klientům příkladem, to znamená vlastně nabral si své portfolio primárně pro sebe, aby se to naučil a dneska to poskytuješ pro svoje klienty. Na jakým čísle si dneska? Vlastně za ten rok se nic moc nezměnilo. František má napučováno z bank kolem 100 milionů korun. Závistivě musím podotknout, že jsou to většinou úvěry pod 2% úrokové sazby. Takže závistivý klobouk dolů. Franto, mě by zajímalo, jak se hodle vlastně dá jako dosáhnout. Já jsem stále na 100 milionech. To, co se trošku změnilo, že a je jeden z těch úvěrů, který byl vlastně čerpaný z části, tak jsem se posunul v čerpání. Takže mám jeden rozjednaný developerský projekt, který mi financuje Obrbanka a kde jsem někde v půlce čerpání. A teď jsem si vyřídil ještě jeden takový menší úvěr na firmu, ještě je nějaký, tady. Věry, ještě nějaký úvěry tam asi budu přidávat, mám pálo tam něco malinko přeskupit, ale jako těch 100 milionů je taková jako magická hranice, přes kterou zase se přehoupnout už je jako kůžt. Já bych chtěl jenom divákům říct, že vždycky, když potkáte Frantu, tak on vám řekne, no víte, mě už nic nepočí, já už jsem předlužený. pak se s ním potkáte za tři měsíce a on vám řekne, no teď konci vyřizuju úvěr tam a tam a přijde mi zase 3 miliony. Tak tohle je vlastně František, který vlastně v praxi ukazuje to, jak se posouvají hranice bankovní bonity. Dobře, když si teda dneska počíš, do čeho bys to investoval? To je dobrá otázka. Já bych v tuhle chvíli pokračoval ve svých investicích do nemovitostí a zároveň se snažím, snažím část portfolia a alokovat jinam, ale vlastně zjišťu, že mi to úplně nejde, protože ty nemovitosti prostě vlastně furt jsou zajímavé. Samozřejmě mám nějaké akcie, nějaké nějaký, nějaký podílové fondy, prostě něco tam posílám na pravidelné bázi ale pokud beru to, kde mám a nějakou jakoby investici, kde můžu ovlivnit její i výsledek, i vlastně rychlost, z jakou, z jakou budu, budu tu investici exitovat, můžu na to výhodně získat cizí prostředky, tak ty nemovitosti za mě furt A konkrétně typově, když by měl říct, prostě, jestli jedeš Prahu, měl jsem tady Síko, Petra Sýkoru, našeho společného známého, Petra, zdravíme. Petře, zdravíme tě ahoj, který si chválil Prahu, já jsem zastánce regionu, tak do čeho bys šel ty? Já jsem spíš zastánce diverzifikace. To znamená, můj život začínal v Praze a jak jsme vlastně v tom videu někdy, někdy, před rokem, a tak jsem měl vlastně sazeno na jednu kartu, to bylo Airbnb v Praze a ta karta fungovala velmi dobře, než přišel COVID. Takže COVID mi vysvětlil, že mít sazeno na jednu kartu není dobrý nápad. Takže následně jsem šel mimo Prahu, a přidal jsem do portfolia nějaký činžáky v Ostravě, vlastně i u tebe v Ústí, což teď je docela aktualitka, a že jsme spolu zahájili i zprávu. A ve Větřní za, za Českým krumlovem, Takže jako by ty lokality začaly přibývat. A mám tam i pár developerských projektů. Ten největší je v Jilevnici v Podkrkonoší, kde stavím desetibytový dům. A víceméně říkám stavím. Je to rekonstrukce kancelářské budovy od A do Z. Já se na to určitě ještě dneska budu chtít zeptat, uh -huh. takže nevyčerpej si všechno, co tomu byla. Jasně, smačím. Dobře, to, co bych s tebou určitě chtěl probrat a kde si pro mě neocenitelný zdroj informací je, vlastně která banka má jakou, řeknu, specialitku, protože ty metodiky bank jsou opravdu jako rozdílný. Každá banka zkrátka umí něco, takže začal bych snad dotazem, která banka je ta nejlepší. Hmm, nejlepší na co? Na úvěry. To je hodně široká otázka, právě proto jsem se ptal, nejlepší na co? protože to, co ukázal vlastně život, je, že každá banka má nějakou specialitku, ale žádná banka neumí všechno nejlíp. Takže pokud se vrátíme k developerskému projektu, tak já to financuju vlastně, dá se říct, běžnou občanskou hypotékou, to znamená hypotékou na číslo, což je od obrbanky investiční hypotéka, což je snad jediná, jo, v tuhle chvíli je to jediná banka, která je schopná takový projekt zafinancovat nepodnikatelskou hypotékou na číslo, všechny ostatní banky, aby se SROčko k tomu, aby to financovaly, To je fakt jako jediná. A kdyby ten projekt třeba už byl hotový, to za bytový dům z deseti byty, to umí zafinancovat různé banky a tam už se pak liší. Spořitelná ti dá 60% LTV na 30 let, ČSOB ti dá 80% na 20 let, Komerčka ti může dát až 80% na 30 let, ale ve chvíli, kdy si to budeš financovat z vlastních příjmů, pokud to bude založený na budoucích příjmech, tak už je tam standard 70% na 15 let, ale dá se žádat o výjimku, o zvýšení LTV. Jo, to znamená, záleží. Chápu, dobře. No a můžeme projít jednu banku po druhý a že by si prostě divákům řekl nějakou specialitku ke každé bance? Co, co by si měl... To diváci budou přát? Já tam vidím spoustu komentářů, že by v tom přáli, tak pojďme do toho. Kterou začneme? Pojďme začít tou největší, asi Českou spořitelnou. Česká spořitelna? za mě Česká spořitelná banka, která je přívětivá k investorům, protože jako jediná vlastně příjem z nájmu počítá jako 70% obratu z nájmu na řádku 201 a daňového přiznání. A to znamená, nemusíš předkládat odpisový plány, nemusíš předkládat nějaký jiný potvrzení a podobně. A bere se příjem z obratu, což je vlastně velmi zajímavá věc, protože typický investor má vysoký obraz z nájmu, ale má téměř nulový zisk. Ano, protože samozřejmě správně pracuje s nákladem do denňového přiznání a Česká spořitelna tím pádem mu velmi dobře započítá příjem. A to, co je vlastně zajímavost, oni do šesti nemovitostí žádným způsobem neomezují klienta v tom, v parametrech úvěru. To znamená, standard 80 LTV na 30 let poskytují, dokud máš v katastru 6 rezidenčních nemovitostí. To znamená, ty můžeš mít třeba pět bytů, můžeš mít k tomu třeba dva pozemky a pět nebytových prostorů a jednu výrobní halu a ještě furt ti poskytnou hypotéku na šestý byt, jako, jako bys to byl tvůj první, to znamená za stejných parametrů. To je třeba zajímavé. A potom už teda dostávám ty podmínky horší, takže třeba pro movitější investory už to nemusí být tak zajímavé. Pak je sníží LTV na 60%. Takže se můžeš rozhodnout, že místo klasické hypotéky České spořitelny využiješ privátní biznis hypotéku České spořitelny, kde to omezení není, ale z těch je horší sazb. Chápu. Dobře, pojďme dál. Pojďme asi ke dvojce ČS ČSOB, respektive hypoteční banka po jejich sloučení. ČSOB, hypoteční banka, to je tam jakoby největší benefit, který umí, tak jsou tzv. předchválené splátky. Já nevím, jestli se někdo z vás s tím už setkal, ale předchválená splátka je velký, unikátum, který vlastně jsem poprvé představil ty asi tak před deseti lety, kdy jsem v oboru začínal a ještě jsem to tohle nevěděl. Ale určitě dneska nebudu zmiňovat podrobnosti, kdyby to někoho zajímalo, neváhejte nás kontaktovat. Ale v praxi to znamená, že pokud budete mít příjmy směřovaný na účty v ČSOB, tak za určitých okolností třeba nebude ČSOB úplně detailně sledovat, co to je za příjmy. A bude, dejme tomu, jako váš příjem pro hypotéku, počítat nějaký mix, mix příjmů, který tam chodí a který podle automatického zpracování dat ocení jakože je váš příjem. Tohle je strašně zajímavé. To mě zajímalo, jak si to vlastně jako obhájí před ČNB, nebo jako jestli to je skutečně řádní posouzení těch příjmů. Vůbec netuším. Já jenom, já jenom doufám, že tohle nesleduje někdo z ČNB. Fám, že ne, tak tam pracujou, tak sladné. Pojďme dál, pojďme na komerčku. Komerční banka, to už jak se zmínil na začátku, vlastně je se jediná banka, která umí odfinancovat činžovní dům standardně bez nějaké výjimky 80% na 30 let. A když neplatila ta regulace na LTV, dokonce uměli i 90% na 30 let financovat, což jako byla velká frajeřina. A, a druhá věc, co vlastně komerčka umí, tak je, že umí nechat odhad víc, než je kupní cena. To se typicky stává a pokud někdo vhodně vyjedná kupní cenu, který má hodnotu 2 miliony, kupuje za milion a půl, většina bank má nastavenou metodiku odhadu tak, že prostě odhad se přijde a řekne milion a půl. Ale komerčka to má postavený tak, že není odhadce limitován tím, že by nesměl napsat, že je tržní hodnota větší než hodnota, za kterou se kupuje. Takže se tím může stát u komerčky, že pokud byt o hodnotě 2 miliony kupují za milion a půl, že ti komerčka v rámci 80% hypotéky zaplatí celých milion a půl celou kupní cenu. To je krásné. 100% financování. Dla mě je v tuhle chvíli taky jako jediná banka, která nemá takhle regulace na odhady. OK, OK, pojďme dál na Rajvku. Rajvka. Rajvka teď zavedla jednu, jednu zajímavou věc na podzim, to jsme ještě nemluvili. Ale od ledna se rušilo DTI, nebo rušilo, pozastavovala či nebo kontrolu DTI. Od lenského července to bylo u DSTI. A rývka teď udělala tu věc, že ona rozdělila klienty do dvou segmentů, klient, který bere první nebo druhou hypotéku, a nebo je víc než jeho půlka příjmů, není, víc než jeho půlka příjmu, není z nájmů, tak takový klient je klasifikovaný jako, že kupuje na vlastní bydlení a může mít DSTI 60%. Klient, který kupuje třetí a další nemovitost, v rámci rývky, ale, a nebo více než půlka jeho příjmu je z nájmu, tak ten dostane už jenom 45 DSTI. Takže u Rajivky je vlastně tahle zajímavost, že když máš třeba 15 hypoték, 30 nemovitostí, ale tvé příjmy třeba z podnikání jsou půl milionu měsíčně a z nájmu 499 tisíc měsíčně, tak oni ti furt počí hypotéku na vlastní bydlení. Teoreticky, když jsi mladý, ale tak i první 90 LTV a druhou 80 LTV by na vlastní bydlení. A ještě jedna zajímavost, kterou mám vlastně prakticky a vyzkoušenou je, že nemají jasně specifikovaný vyloučený lokality, kde nefinancujou. Hmm. Což je taky hmm. velká, velká unikát, velký unikát mezi bankama a zrovna u Rajivky bych to nečekal, ale překvapili mě, takže můj poslední úvěr byl u Rajivky. Zajímavý. Dobře, pojďme na monetu. S monetou mám teďka zkušenost, že vlastně mám tam už Narostly hodnoty u některých úvěrů, které jsme spolu dělali. A chtěl bych nějakou nemovitost vyvázat, a tam mě to samozřejmě velmi bolí, protože když bych potřeboval vyvázat nějakou nemovitost ze zajištění, tak moneta mi chce výrazně navyšovat sazbu kvůli poklesu LTV, což je opravdu smutný příběh. No, jako se změnou zajištění má moneta velmi složitý systém. Když to jako rychle schrnu, změnit zajištění můžeš, pokud nový LTV bude 70 nebo menší. A zároveň za každých 10%, o který se ti zhorší, který se bance zhorší zajištění, tak ty dostaneš procento přirážku na sazbě. Takže pokud dneska máš LTV, tvý 80% hypotéky, máš dneska LTV 50%, protože si něco splatila, a ti šly na oru. A teď by si chtěl změnit zajištění na jenom to kdyby LTV bylo 70%, tak je to umožní za 2% navíc na sazbě to je, je, to opravdu katastrofa s takovou bankou, já jako investor prostě nemůžu dál jako pokračovat. Samozřejmě, beru od toho, kdo dává, to je jasný, ale rozhodně moneta v takovém případě prostě není banka zajímavá pro investory. No ty s ní nemůžeš pokračovat ještě z jednoho důvodu, protože od té doby, co jsme řešili u tebe, že čtyři hypotéky o monety, a tak moneta zavedla pravidlo, že každý člověk může mít u nich pouze dvě účelové hypotéky a jednu Ameriku. To znamená, ty už máš čtyři hypotéky, takže už žádnou neškrtnout nemůžeš. Já, já se taky neškrtnu, já jsem tam se dvěma hypotékama. Jsem jednu zdědil od Vistenrotu, tam byla je frajeřina, 40 letá hypotéka, ze 7 fixací za 1,93 u Vistenrotu. Bez prokazování příjmů, pozor ještě <laughs> teda. A to byla dobrá frajeřina, než to zase moneta koupila a zrušili to. Ale každopádně, ty jsi ptal na to, co je dobrý, takže nechci monetu jenom pomlouvat. Uh, jsou velmi dobrý na firmní úvěry, kde um, zase poskytují úvěry, který nikdo jiný neposkytuje. A zároveň teď, podle posledních informací, i trošku reinkarnovali Moneta stavební spořitelnou, respektive financování SVČ a bytových družstev. Ono to už řeší Moneta banka, ale já nevím přesně, jaký tam vztah mezi tou stavební spořitelnou a bankou. Nicméně stavební spořitelná si před třema lety přestala financovat. To bylo někdy duben 21, podle mě stavební spořitelná kompletně přestala financovat SVJčka a bytový družstva. Teď vlastně znova začaly, ale ty úvěry asi poskytuje moneta a no, ho, umí docela zajímavý a zajímavý úvěry, který ostatní banky považují už za moc velký podnikání, ale oni to ještě umí. Zajímavé, dobře. Pojďme na italskou Unicredit. Italská Unicredit, no. Myslím, že to italská si zmínil naprosto správně. Ano. Je to banka, která je trošku italská. To co, to co, je jako velký plus, jako jediná banka zrušila DTI a DSTI kompletně. Takže dneska u nich vlastně nefunguje ne, ne žádná jiná regulace toho, kolik můžeš mít úvěru, než čistě regulace a regulace interní banky. Ne, není tam aplikovaná žádná regulace, nebo, což je vlastně jediná banka v tomhle úhlu pohledu. Takže by se dalo říct, že, že se u Unikreditu dá uvěrovat třeba spousta lidí, kteří už jinde neprojdou, což je komplikovanější, protože Unicredit se rozhodla, že nebude financovat nemovitosti k nájmu. Což je jako samozřejmě trošku paradoxní, ale prostě funguje to tak, že ty když máš pět nemovitostí a kupeš šestou na vlastní bydlení, tak teď záleží, jestli ti to budou věřit nebo nebudou věřit, že je na vlastní bydlení. Když máš pět bytů v Mostě a pak si kupuješ rodiny dům Prahy, asi se dá věřit, že je na vlastní bydlení. Když máš pět bytů v mostě, koupíš šestý byt v mostě a samozřejmě možná banka se bude ptát, proč konečně ten šestý byt v mostě už je na vlastní bydlení a těch pět předchozích bylo k nájmu. Takže v tomhle je trošku jako zádrhel, to znamená, a někde jsme jako narazili, že ta hranice mezi tím, co je vnímáno jako k nájmu a co je vnímáno jako na vlastní bydlení, je dost nejasná. Musím říct, bydlení člena rodiny, že jo. Hod, mnoho členů bydlení, široké, rodina, mnoho široké rodiny. Ale každopádně to zrušení DTI DST je určitě dobrá varianta. Tak mi poměrně fajn výpočet u paušalistů. Jako myslím, Takže použitelná je. je. Pro použitelná, použitelná určitě je, má, má, jedny z nejnižších sazeb dlouhodobě. A, takže sazby, sazby, jsou fajn, ale prostě u investorů, kteří už mají několikátou nemovitost, ty, ty příjmy tam lepí z pěti různých, jakoby, z, to bony tu lepí vlastně z pěti různých druhů příjmů a jeden z těch je příjem z nájmu a vlastně deklaruje, že kupují na vlastní bydlení, tak tam to trošku může drhnout. Jasně. Pojďme na menší hráče na trhu. Už jsme naťukli Oberbanku, to je zajímavá, ale asi musíme zmínit, že prostě poslední, teď tam dva roky, je vlastně mrtvá. No určitě, to je vlastně velmi dobrá poznámka, protože Oberbanka byla poměrně dost propagovaná ve spojitosti s, budouc s uznáním budoucího příjmu, z nájmu do příjmu. Ona je to jako jediná banka, která umí uznat do příjmu budoucí nájem, který ještě dneska vůbec nemáš. To známě u mojí hypotéky na to lemnici, tak to poskytli přesto, že ten příjem mi začne třeba dva roky po tom, co poskytli hypotéku. No, to byla vlastně kompletní rekonstrukce, výstavba, do toho žádná jiná banka nejde u běžných hypoték. Nebavíme se o podnikatelských úvěrech, myslím běžné hypotéky. A na druhou stranu, oni mají jednu takovou metodicky strašně špatnou věc a to jako totálně likviduje, trh, eh, likviduje jejich použitelnost na trhu. A to sice, že oni pro výpočet bonity používají takzvanou fiktivní sazbu. To znamená, oni vevou všechny tvoje úvěry, které dneska máš. A ty tam máš 1,89, 2,09, jaký jeský sazby třeba. A oni udělají to, že vevou ten úvěr a spočítají, jaká by byla bývalá splátka, kdybys tam měl úrok ne 1,89, ale 7,5 dneska. A kdybys měl splatnost ne těch 30 let, ale 25, nejdíl 25. Jo? A u spotřebáků snad to přepočítají na 9% a pětiletou splatnost. Za tobě vyjde, že reálně máš zpátky 100 tisíc, ale obrbanka ti do bonity počítá prostě 250. No, takže neuvěřitelný. Prostě nevychází to, nevychází to tam vůbec. Snaží se přesvědčit své rakouské vedení, jakože to je nesmysl rakouský rakouské vedení samozřejmě má rakouské myšlení o tom, jak se mají poskytovat úvěry, takže Tohle by mě vždycky strašně zajímalo, kdo to vlastně vymýšlí a pravděpodobně to jde z těch bank, že od zahraničních vlastníků, jak je Befel, To vůbec to nedává smysl, se mi, že prostě nejsou schopni vůbec se rozumět tomu trhu, jak to tady je. Ale to je těžký, protože banky samozřejmě musí mít obezřetnost při poskytování úvěru. Jo, oni to mají ostatní banky, oni třeba ČSOB, když budeš modelovat hypotéku, tak tam jakoby se ti i v modelaci ukáže splátka. A splátka, kdyby měl o 2% vyšší sazbu, a banka počítá s tou o 2% vyšší sazbou, jestli na ní ještě máš na splácení. Ale nepřepočítávají úvěr o konkurence. Což samozřejmě z úhlu pohledu, že já si dneska půjdu pro hypotéku a za měsíc mi skončí fixace někde a skočí mi splátka na dvojnásobek. Eh, samozřejmě jako ten přístup obrbanky na jednu stranu dává smysl, a na druhou stranu je bohužel jako nepoužitelný na trhu pak. Jasně. Okay. Je, to dobrý, je to pro prvožadatele, který ještě nemají žádnou jinou hypotéku. Jasně, pravděpodobně ty ale nebudou že jo, běhat a stavět třeba činžák jako... Jaký je první svůj projekt? Každopádně zajímavá, zajímavá možnost. A co nějaké menší banky, FIO, MBanka, Airbank? Hele, uh, FIO, FIO mám zkušenost, že je banka, která jako umí být velmi individuální, ale často je velmi pomalá. To znamená, to, co já jsem si vyzkoušel, tam mám dvě hypotéky, které jsem schválil během COVIDu a, a který mi schválili, a od schválení k vyhotovení smluvní dokumenta se to trvalo 6 týdnů asi neschválil hypotéku, já jsem čekal, že to budu moc podepsat. Jo, ale zase na druhou stranu poskytli mi hypotéku, kterou mi v tu chvíli jiná banka nebyla ochotná poskytnout. Takže super. Eh, pak si zmiňoval tu druhou M -banku. M banku. U M banky je vlastně zajímavý příběh, protože oni se, ty jsi byl vlastně na sklonku toho, že ty jsi měl jednu jako z posledních hypoték ještě za rozumnou sazbu, to byla jen 2,09. A měsíc potom oni řekli, že Zvýší jednorázově sazbu na 3.09. To znamená, v době, kdy trh byl okolo 2%, tak M-banka zvýšila o procento na trh a tam to držela dlouhou dobu. To znamená, byla vlastně nepoužitelná z důvodu sazby a vlastně byla i nepoužitelná, protože tak nějak nic nechtěli schvalovat, vždycky furt vymýšleli a metodika, nemetodika, prostě zamítali, jako zbytečně zamítali ty hypotéky. Takže tam se dlouhou dobu nic nedělo a teď přišli s tím, že by přejištěli vydělat 100-200 hypoték měsíčně. To znamená, že snížili sazbu někam na hratelnou mez, někde jsou. Když uh, tam máš aktivní účet, to znamená jen 3 měsíce, a chodí 15 tisíc, jaký platby kartou, tak jsou někde 5,30 zhruba, to znamená už sazba, ale to je měsíc zpátky. To znamená, MBANKA se vlastně rozhodla vrátit na trh měsíc zpátky, tak pevně doufám, že jí to vydrží. A co si zmiňoval Airbank, u té vlastně nemám úplně konkrétní zkušenost, ale vím, že hodně funguje s vlastníma klientama, že jsou schopní třeba příjem víceméně určitě třeba z výpisů z účtu víc než daňového přiznání, ale asi pro klienta, který a nebankuje přes Airbank jako primární banku a zároveň pro klienta, který je složitější, to znamená přesně naši investoři do no nemovitostí, co mají pět druhů příjmu a 20 odpisů a podobně, a tak prostě Airbank s tím neumí pracovat. Jasně, jasně. OK, hezký výčet. A co stavební spořitelny? Ty jsou často jako, tak trošku jako opomíjený, jsou ve stínu těch jejich matek, velkých bank. Tak co by si třeba financoval spořitelnou a která z nich je v podstatě nejlepší? No, ale spořitelny jsou vždycky jako podobné ty svým mateřský bance. Někteří jsou hodně integrovaný, třeba Česká spořitelna a stavební spořitelna český spořitelny jsou hodně integrovaný. Někteří jsou docela rozdělený. Nejrozdělenější je Raiffeisen. Jo, tam banka stavební spořitelná mají dokonce i samostatný scoringy, schvalování, to znamená, stane se, že stejný klient u jedné banky je zamítnutý a druhá mu to poskytne. Jo? A třeba třeba Raytheon stavební a velmi dobře umí pracovat s klientama podle obratu. Jo, to je dneska vlastně zajímavá věc, protože samozřejmě, když jsi podnikatel a máš zisk, tak ho musíš danit. To samozřejmě s tím umí pracovat každá banka, se ziskovým podnikatelem tomu každá ráda pučí. A když jsi podnikatel, který má vysoké obraty, ale nemá zisk. Jako na konci roku všechno sečte a zjistí, že obrat milion měsíčně, ale vydělal korunu, tak s takovým podnikatelem samozřejmě většina bank pracovat neumí, a to zrovna, zrovna, tyhle dvě skupina, Český spořitel a Raiffeisen Bank, vlastně všechny umí, i banky stavební spořitelný, a třeba ta Raiffeisen stavební spořitelna to umí velmi dobře. Takže, a jinak k tomu, k té otázce, a to je vlastně jako dobrá otázka, stejně jako se ptal, jaká banka je nejlepší, tak občas se lidi ptají, jaký úvěr je nejlepší, jako je nejlepší hypotéka, nebo nejlepší úvěr ze stavebního spoření, nebo podnikatelský úvěr, nebo úvěr na bytový družstvo, nebo jaký úvěr je nejlepší. A na to taky není jednoznačná odpověď, ale vždycky je to o té kombinaci. A to, co my vlastně nejčastěji děláme, je, že přijde investor a řekne, tady mám zadání a chci toho co nejvíc. To znamená, my hledáme cestu, která nás dovede nejdál. A na té cestě třeba je stavební spořitel, je tam třeba banka, je tam třeba podnikatelský úvěr, ale je třeba v nějakým pořadí z nějakých důvodů. Ať už se rozhodnete tak, nebo tak, tak určitě investujte, nečekejte, jenom nekoukejte pasivně, ale pojďte do toho a pokud byste měli pocit, že potřebujete s tím poradit, neváhejte mě kontaktovat, skonzultujeme vaši situaci a vybereme nemovitost přesně pro vás. To znamená, investor, který má třeba vysoký příjmy a nemá vlastní zdroje, tak potřebuje využít třeba nezajištěný úvěry od stavebních spořitelen, kterým aby mohl dofinancovat ty vlastní zdroje investor, který má spoustu do zajištění, tak vlastně vůbec nepotřebuje nezajištěný úvěr, protože zástavy má. Takže ten vlastně pojede čistě bankama, bankovníma hypotékama, kde je nejnižší sazba splátka. Takže k tomu se třeba zajímavý jsou družstevní úvěry, protože, nevím, Buřinka Modrá pyramida poskytuje 25, 25, letý úvěry na 3,5 milionů se sazbou dneska 5,79 Dobrý. Jo, Když máš dobrý skon, 529. 29, což veme, že máš hypotéku, to je okolo 5%, ta přidáška je třeba půl procenta a máš tu úvěr bez zástavy. To znamená, tam pak třeba ten družstevní byt můžeš dostat zajímavý financování. A... Zajímavý, dobře. No, jak jsme prošli takhle ty banky, tak opravdu každá je specifická v něčem. Já stále do, dokola opakuju investorům, neřešte eh, v podstatě tu svoji úvěrovou situaci sami, protože se v tom prostě nemůžete vyznat. Vždycky je lepší se spojit s nějakým prostě dobrým poradcem, který pracuje pro investory, třeba takovým jako je Franta, a s ním to řešit, protože i pořadí hypoték, jak, jak si Františku řekl, tak je prostě sakramensky důležitý. Takže je to trošku taková klikatá cesta, ale ve výsledku se to vyplatí. Dobře, takže probrali jsme banky a teď pojďme probrat ty další účastníky trhu, e, investory. My jsme spolu vlastně před rokem pořádali poprvé akci Investor zvedni si Bonitu, která si dala za cíl vlastně zmapovat e, ty metodiky těch bank a vlastně to, jakým způsobem si ty investoři můžou e, navýšit tu svoji bonitu. Určitě se můžete mrknout na video, e, odkaz je pod videem. Určitě dejte, je tam i představení Františka, kdybyste ho neznali z nějakých třeba jinějších videí. Tak tak by mě vlastně zajímalo, jak si myslíš, že investoři pracují na bonitě a kde dělají největší chyby? To je hodně komplexní otázka. Investoři určitě na bonitě pracují a já bych to úplně nenazval chyba má, to, co se děje, spíš se jakoby děje neznalost. A ta neznalost se podle mě děje ve chvíli, kdy je to třeba špatně naplánovaný nebo špatně, um, špatně spočítaný. To, co je asi taková, neřekl bych to chyba, ale to, co je jako drahá sranda, a je vlastně začít s novým zaměstnáním, protože uh, samozřejmě ve chvíli, kdy třeba nemáš dostatek příjmu na to, abys mohl získat úvěry, tak můžeš uh, začít chodit nový práce a tím pádem mít nový zaměstnání a což některý investory, pro některé investory je hodně drahý, protože samozřejmě musí k té svý stávající práci ještě vstávat jako znova třeba ve 4 ráno, aby stihli do 10 odpracovačích toho to jít ještě na druhou. A je to drahý i samozřejmě daňově pro jejich zaměstnavatele. A, protože občas jakoby zaměstnavatel třeba je nějaký, nějaký známý, který potřebuje pomoc ve firmě a, a, je to jakoby drahý, drahý i pro něj. A, a samozřejmě ta bonita je trošku náročná v tom, že existuje, jenom když existuje to zaměstnání. Jo, za jakmile skončí zaměstnání, skončí bonita. Třeba trošku lepší bonita je podnikání, protože ve chvíli, kdy jednou podnikáš a odevzdáš daňový přiznání, tak máš tu bonitu rok. To znamená, daleko širší okno pro to vyřídit, co je potřeba. A pak zase si můžeš dát druhý rok už jako lehárku a bahamy a už jako nemusíš třeba tolik, a tolik pracovat, protože to danivý přiznání ti rok platí. Jo. A samozřejmě nejlepší bonita je bonita z nájmů, protože ta, jak jsme zmínili už na začátku rozhovoru, a tak investor, který dobře daní, tak vlastně mu vyjde základ daně z nájmu okolo nuly. Takže vlastně moc vysokou daň a neplatí, ale banky to umí počítat z obratu. Nejenom česká spořitelná, i ostatní, který na tom mají nějaký vzorečky, ale ve směsto jde taky. A já si myslím, že asi investoři občas dělají chybu, že daní paušálem a myslí si, že jim to nějak jako výrazně zlepší bonitu, protože je tam větší daňový základ ale ono naopak tu u banku, bank tu bonitu zhorší, protože od nějakého e, výpočtu se odečítá daň, která je zaplacená z toho nájmu. Ale nevím, jestli jsem úplně odpověděl na tvou otázku vlastně tím. Vlastně tím, jak jsme měli vyšší desítky investorů, tak mě by zajímalo vlastně, možná by mě zajímalo, jak se vlastně ty lidi dokážou posunout a řekněme, co, o co dokážou vlastně tu svoji úvěrovou situaci zlepšit za předpokladu, že ví, co mají dělat a reálně to dělají. Hele, výrazně, to určitě výrazně, protože ostatně už, jak jsme zmínili předtím, nějaké možnosti v rámci ČSOB, a tak spousta z nich třeba začala ČSOB využívat jako banku, a že to byl zajímavý posun v rámci a jejich úvěrové kariéry. A spousta investorů začala vlastně jenom využívat možnosti, které už měli předtím. To si myslím, že byla vlastně ta nejčastější věc což jsme vlastně viděli už na tom prvotním semináři, že ve chvíli, kdy jsme si říkali, jak se který příjem počítá, tak se různí lidi jako v různých fázích jako chytali za hlavu, za bradu a vlastně si říkali, to je tenhle příjem, já vlastně mám vůbec netušil, že to nějaká banka bere. Jo, to znamená, je to asi o tom, o tom know-how, o tom vědět, která banka s čím umí počítat a v první fázi využít potenciál, který máš a v druhé fázi pak samozřejmě hledat nějaký nový příjmy, a který bys mohl mít. A co mě určitě zajímá, je my jsme, já jsem tě představil, že jsi můj sparring partner pro moje portfolio, tak mě vlastně zajímá, jak ty sám pracuješ na svém portfoliu, jak často si třeba sedneš, nad čím vlastně jako dumáš, že bys tenhle proces dokázal sám popsat za sebe. No, nemám úplně žádný pravidelný schůzky. Já jsem hodně nad tím dumal, když byl covid, jos, asi by spadly pod 2%, tak to jsem hodně dumal, jak to využít, takže to jsem tedy využil na plo. A pak jsem vlastně dva roky na fyzickou osobu nebyl schopen vlastně nikde nic dalšího vyřídit, protože zase by šli nahoru, zavedlo se DTI, DSTI, takže jsem byl úplně ze hry. Teď vlastně DTI, DSTI je zrušený, to znamená, já teď asi znova jsem v nějakých úvahách, že bych něco chtěl přeuvěrovat na fyzickou osobu. A takže jako by ty samozřejmě, a když to děláš z pozice práce a vidíš něco u klienta, tak hnedka začneš jako přemýšlet, jako jestli bych to nemohl použít pro sebe, až vidím u sebe, jestli bych to nemohl použít pro klienta. Takže tam funguje vlastně ta oboustranná výměna informací a v tuhle chvíli jsem vlastně řešil, jak můžu třeba zvýšit své LTV, protože třeba u toho úvěru Oberbance mám 50% LTV, což prostě bolí, a takže tohle je teď jakoby moje jedna úvaha a pak jsem řešil, jak zastavit svůj dům v problematické lokalitě, když to řeknu hezky a našla se banka, která si to vzala takže to spíš asi o tom, jako hledá, tak dohledá, tak obvykle nějaké řešení najde. Ale když ho nenajde teď, tak musí půl roku něco trošku změnit a pak ho třeba najde. Takže... Já se za sebe přiznám, já vlastně sedím u těch svých tabulek. Pro mě je absolutní základ, jako mít Excel. Na jedné tabulce mám nemovitosti, na druhý mám úvěry a čím do toho fakt opravdu často a přemýšlím. A občas se mi stane, že prostě zkrátka dobře najednou mi tam cvakne, Obvykle se mi to stává v noci, kdy mám opravdu čas a vysoký fokus na to, co dělám, a najdu něco, co bych vlastně v tom portfoliu měl změnit. To je pravda, já si pamatuju některé tvé screeny, co chodí v půl třetí v noci. Ano, a stává se, stává se, a pak se rozjedu a pak, pak nemůžu spát a jdu usnout v pět v šest hodin ráno a, a druhý den je samozřejmě blbý. No. OK, dobře. Minule jsem tady měl tvoji kolegyni Danielu s tím, že mě určitě zajímá, rád se tě na to zeptám taky, jaký vidíš rozdíl v hypotékách pro koncový, řekněme, kupující versus investory. Počtu. Koncový kupující chce jednu, investor chce co nejvíc. Respektive v tom procesu zpracování třeba? No, jako proces zpracování určitě záleží. Ale pokud chceš jednu hypotéku, tak je to samozřejmě jednodušší, než když hledáš cestu, jak jich postupně uzavřít třeba pět protože jak jsme se bavili o té rejvce, která ti třeba poskytne dvě hypotéky na vlastní bydlení bez ohledu na to, kolik už jich máš jinde, bavili jsme se ospořitelně, že do šesti nemovitostí, který vlastníš, šesti rezidenčních, jsou lepší podmínky než od té sedmí. Jo, mám se bavil o sobě, první dvě hypotéky 30 let, třetí je 20 let. Jo, a takhle jako každá banka má nějaké omezení, takže a ty vlastně, když přijde koncový klient, který řekne, chci jednu hypotéku, tak mu dáš tu banku, co má nejlepší, nebo dáš. Doporučíš mu samozřejmě banku, co má nejlepší podmínky když přijde investor, tak mu řekneš, no, teď ty se nejlepší podmínky má Rejvka, ale ono by bylo dobré si ji schovat až na konec, protože kdybychom ji využili teď, tak na konci už budeme mít prostě špatné podmínky v těch ostatních. Takže je lepší teď trošku třeba horší sazbu, nebo já nevím, vyšší poplatek nějaký, třeba u jiné banky, která je dobrá ze začátku, a pak třeba ke konci využít tu Rejvku. A hlavní důležitá věc je, že vlastně v dnešní době není ani tak podstatný, jaký, za jakých podmínek tu hypotéku uzavíráš, spíš jako jestli uzavírá s bankou, která bude ochotná se v průběhu fixace bavit o sazbě. A to znamená, jsou banky, kterým, kterým prostě zavoláš a řekneš, že ale podívejte se, sazby šly z 6 na 5 mám tu nějaké konkurenční nabídky, umíte se k tomu postavit, neumíte, pokud neumíte, odejdu. No, a za dva dny ti přijde dodatek a snižuje mu sazbu. A jsou banky, které prostě se s nimi bude žádat tři, tři týdny. To je třeba ta FIO, která prostě nesnižuje sazby v průběhu fixace a že si s nima hádat a on ti řekl, no tak běžte, no tak běžte pryč. A mě to jedno, s náma jste uzavřeli hypotéku za 6,5, tak ji máte. Jestli ji nechcete, tak běžte za pět prostě k čopce, no tak jdeš k čopce. Jo, to znamená asi důležitější, než řešit tu konkrétní sazbu v den podpisu, je spíš řešit vlastně dlouhodobý přístup banky a k nějakému vyjednávání v průběhu hypotéky a i třeba k servisním změnám. To znamená, teď spolu něco, trošku, něco, něco trošku řešíme, že 15 bytů v zástavě a běžím jeden vyvázat, bude tě Sandře, zajímat, jak moc to bude náročný v té bance řešit nebo nebude řešit a taky to bude důvod, proč si třeba vybereš nebo nevybereš. Jasně. A možná se to už trošku nakous, jsou teď sazby, očekává se, že by se měly ještě aspoň trošičku snižovat. A tak jak to vlastně vidíš ty, jak by se predikoval teď kontr? No já to vidím tak, že v roce 26 a 27, kdy mi končí většina fixací, budeme zase na 1,70, tam si obdavím fixace, pokud se z nahoru. Kde to můžu podepsat? A bohužel asi úplně ne, Říká se, říká se, na to, že už se nepodíváme a spojené v době tam, kde jsme byli. A za na druhou stranu teď je otázka, jestli to skutečně tak bude, anebo jestli se to jenom říká, aby. Protože upřímně inflace je do určitý míry daná tím, jakou inflaci lidi očekávají. A lidi očekávají takovou inflaci, jako inflaci jim řeknou, že třeba bude v nějakých předpovědích v nebo a Český statistický úřad. To znamená, to je trošku jakoby zacyklený. To znamená, my když budeme očekávat vysokou inflaci, tak pak vlastně možná bude trošku vysoká inflace, protože je to v tom očekávání. Jo, takže já si myslím, že ten stávající trh je trošku nastavený, takže se snaží nenechat nikoho, aby očekával, že ty sazby půjdou dolů. Protože tím by se vlastně zase pokazalo to kolečko. Zase, podle mě ty sazby půjdou dolů, ale v současné chvíli se neustále při každém činu snižování sazeb, tak se říká, že pozor, my zase tak rychle snižovat nebudeme, pozor, my to tady budeme držet pevně aby se jakoby, trh nepřehřál a aby si lidi nemysleli, že to nepůjde dolů moc rychle a aby pak všichni prostě se nez, nezbláznili zase kvůli tomu. Takže. A v souvislosti s chystanou novelou spotřebitelského zákona nás v září čeká, že o novej režim v podstatě, když už nepůjde úplně bez sankce splatit e, hypoteční úvěr, tak mě zajímá, jestli očekáváš vlastně, že tam bude nějaký jako milník, nějaký přelom, kdy třeba ty banky srazí ty sazby, který teďkon vypadá, že drží v podstatě na docela vysokých úrovních a mohli by slevnit, kdyby chtěli, tak mě zajímá, budou ty sazby dolů po 1. září? Já si myslím, že tam nebude žádný extra zlom a to má jakoby dvě, dvě roviny. A ta jedna rovina je, že to, jak to původně bylo koncipované, to byla třeba sankce 2% za předčasné splacení potek. To, co z toho nakonec vzniklo, je sankce maximálně 1% a to ještě maximálně čtvrt procenta za každý rok do konce fixace. A to ještě maximálně rozdíl dokonce fixace mezi stávající sazbou hypotéky a nějakou referenční. Tam je velký otazník, co bude ta referenční sazba, protože tu bude vyhlašovat činobu a na základě čeho. Jo, to znamená, ono se dost možná může stát, že i po prvním září většina klientů vlastně bude mít možnost ty hypotéky splatit kdykoliv bez sankce. Prostě protože tím způsobem výpočtu a tím, co ten zákon říká, jim ta sankce vyjde buď nulová nebo hodně malá, takže se jim to stejně vyplatí. To znamená, a tohle vyjednávání podle mě neskončí, ač banky se vlastně těší na to, že až to začne, tak přestanou být tak otevřený tomu ty sazby snižovat. Takže já vlastně nevím přesně, co se v tom září stane, ale nakonec ten zákon dopadl, to je otázka, on dopadl jako dobře pro spotřebitele, na základě čehož se některé banky rozhodly, že skončí jako kreditas a některé banky se rozhodly, že zruší delší fixace jako komerčka. Takže ona samozřejmě každá ochrana spotřebitele může vést k tomu, že prostě banky produkt, který byl pro, pro, pro spotřebitele zajímavý, ale zákon jim to omezil, prostě přestanou poskytovat. Jasně. jako dobrý případ, když jsem začínal v branži, a tak se poskytovaly tzv. bezpříjmové hypotéky. Jo, fungovalo to asi tak, že klient přišel do Equabank a řekl, já jsem podnikatel, velký příjmy, jdete mi hypotéku. Oni řekli, máte 40% vlastní stroje, mám tak mu půjčili 60 LTV, byla tam procento přirážka, dali mu to o to. Jo, a ten bezprokazatelný příjmu dostal hypotéku a tak to mělo několik bank. Dělali se různě refinancování se zjednodušeným prokázáním příjmu a načasní prohlášení, tři výpisy z účtu, různě jaké věci. A pak přišel zákon, který říká, pokud banka nedostatečně prověří úvěry schopnost žadatele, tak bla, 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 všechno, co se stane. No a banky to přestaly poskytovat. To znamená, jako pomohlo to spotřebiteli nakonec? Jako většině jo, ale jsou některý spotřebitelé, který díky tomu si dneska nemůžou vzít hypotéku, protože ten bankovní produkt, který tu byl na trhu, měl svoje místo a fungoval, tak díky tomuhle státním zásahu prostě banky přestaly poskytovat. Takže všechno, všechno promá svoje proti a obráceně. Jasný. E, za sebe, i kdyby byla ta procentní vlastně ta procentní pokuta nebo poplatek za předčasný splacení, tak za mě to je stále velice atraktivní věc, protože jestliže mám úvěr za 5% a budu muset refinancovat na 4, tak máme roční návratnost investice, což fakticky, který podnikání má dneska roční návratnost, takže za mě to je v podstatě svým způsobem vítězství, protože pak se nažral jako koza zůstala celá. Tak, Franto, pojďme dál. Mě by zajímalo teď tvoje Airbnb portfolio, tak vlastně, co se na něm děje za poslední roky? No, poslední roky. Poslední roky se děje to, že z úplně zavřeného se dostalo na úplně otevřený. To znamená, já jsem začal otvírat před dvěma lety na jeře a před rokem na jeře jsem skončil. Trval mi to rok, než jsem otevřel těch osm apartmánů kompletně. No a teď se na něm děje to, že vlastně všechno, všechno běží. A vlastně průběžně sleduju ceny, obsazenost, snažím se tam najít nějaký vzorce, jak třeba trošku zvednout ještě, zvednout zisky, nějaký vzorce, jak nějak snížit, snížit, náklady, něco trošku automatizovat podobně, takže tam dneska není žádná velká změna. To tvoje portfolio je hodně zajímavé, to, že tam máš vlastně tematický apartmány, my tady divákům ukážeme tvoji vězeňskou celu, <laughs> e, tak mě vlastně zajímá, jak je vězeňská celu. Já bych, já bych spíš divákům ukázal metro. Chcete vidět metro? Tak ukážeme metro, tak pojďme ukázat metro, dobře. Vězeňská cela bude jenom pro, pro ty, kteří tam nakonec ubytujeme. Dobře, tak a zajímá mě teda metro, jak je, jak je populární. Metro je populární, metro je takový apartmán, který si někomu hrozně líbí a někomu prostě se to nelíbí. A... a na obsazenosti, vlastně, šel by si do toho znova. Vlastně, on je to nějaký, že jo, trošku jako sklepní prostor, to znamená, vlastně, z mála si, snažil se vykřesat maximum a zajímá mě, jestli by si šel znova do takového, já řeknu, že to je trošičku bizár, jo, ne, nemoc trošičku, tak šel bys do toho znova? Šel by do toho znova, asi trošku chytřejš. Protože to, co jsem se naučil, je, že primární v ubytování je, aby tam bylo komfortně, teplo a útulně, že jo, teplá voda, prostě, vlastně, aby to bylo hezký, a sekundárně design. To znamená, ty pokud dáš super design, ale nesplníš ty první atributy, to znamená, že tam nebude jakoby komfortně a příjemně, tak lidi tam nebudou rádi. Počkej, to chceš říct, že v metru je zima? No v metru není zima, ale třeba některé věci jsou designové a nejsou uživatelský. Třeba ty metro dveře, co se otvírají, zavírají, tak nejsou úplně zvukově neprů, neprůzvučný. Jo, to znamená, můžeš třeba slyšet hosty v tom pokoji naproti, prostě protože ty dveře nejsou správně dostatečně izolační na hluk. Na Rozumím, takže jestli sleduje nás někdo z dopravního podniku pro příští výběrko e, nových souprav metra, prosím, zvukotěsný dveře. OK. E, máš vlastně dneska porovnání dlouhodobý pronájmy, Airbnbčka, uh, co se ti líbí víc, do čeho bys šel, kdyby dneska začínal z nuly, dá se to tak říct, já vím, že, máš rád diverzifikaci. Hm. Hele, Ale já bych asi neměnil, to znamená, mě, mě, to smysl dává, v tom mém portfoliu je to nějaká jeho část, to znamená, je to ta část, která teď funguje dobře, za covidu nefungovala vůbec, má to nějakou proměnlivost, Dobře manažovaný apartmán ti může vydělat dvojnásobek toho, co dlouhodobý nájem, to znamená z pohledu finančního to smysl má. Samozřejmě jsou s tím nějaký zvýšený starosti, to znamená u člověka, která, který má jako jeden ten apartmán, se to pravděpodobně nevyplatí. I vlastně proto jsem se teď rozhodl, že budu umožňovat vlastně zprávu apartmánů i pro klienty. A teď mám vlastně prvního klienta, kde máme zítra a zítra se potkat v jeho apartmánu a přebírat ho ve smyslu, že budu zajišťovat tu zprávu o managementu bytování a všechno okolo. To základně neřeší vůbec nic, místo aby tam měl dlouhodobý nájem za 25, tak bude mít Airbnb 40 a nebude řešit vůbec nic. A vlastně já, moje, jakoby, moje struktura, to znamená moje jakoby, provozní recepční uplizečky, udržbář, jakoby zajistí ten chod apartmánu i, i vlastně pro třetí stranu. Je to vlastně teď úplně první, první apartmán třetí strany, který nabírám ale mám tam zhruba kapacitu třeba jeden měsíčně, jeden za dva měsíce ještě nabrát. A máš na aktuálně cipitu. kolik lidí, který ti manažují to tvé portfolio? Sedm. Sedm, tak to je slušný počet. A to znamená, že bych řekl rozložení provozní a provozní na full time, recepční na půl úvazek, udržbář na půl úvazek, který zajišťuje i vlastně rozvoz prádla a čtyři uklizečky. Vlastně na plný úvazek, no tam to není úplně jako fixní. Jasně, tak to je hodně zajímavé informace. Takže vážení diváci, kdybyste chtěli, přemýšleli o přesunu vašich apartmánů v Praze do Airbnb režimu, tak se můžete obrátit na Fratiška, který vám to zmanežuje, jim to funguje. Zkoušel si to zase sám, takže proč ne? A to, co mě zajímá, další věc, booking, Airbnb, srovnání, dokážeš to porovnat? Protože já jako turista si vždycky kupuju jako na bookingu, ubytování. Jako turista taky, a je to až paradoxní, protože já teď, když jsem nastal tuhle spolupráci, tak jsem koukal vlastně, co je za konkurenci. A samozřejmě v Praze jsou nějaké agentury, které zaštičují zprávu bytu na Airbnb. A paradoxně oni tam používají, vlastně oni tu nabídku umístí pouze na Airbnb. Kdy já nechci říkat a že to je špatně, protože nabídka, která je pouze na Airbnb, tak ona má tím způsobem ten a ten booking engine Airbnb pak třeba i upřednostňuje trochu, třeba tam člověk získá nějaký statut, tam super hostitele a podobně a má trošku jako lepší pořadí. A zase na druhou stranu, já mám třeba z Airbnb asi 7% tržeb a většina je z bookingu. A tím pádem vlastně já bych úplně nedoporučoval být zaměřený jenom na Airbnb, protože přesně jak ty říkáš, ty jdeš primárně na booking a takových lidí je většina, ten booking má největší podíl trhu jako výrazně. A jde i o to, že a třeba v těch silných měsících to nějak obsadíš, ale problém je prostě slabý měsíc, nevím, listopad, únor, ty apartmány, co jsou jenom na Airbnb, tak třeba mají problém to obsadit. Když to na tom bookingu, prostě větší návštěvnost, můžeš tam přidat trochu provizi, booking standardně bere 15%, Můžeš to zvýšit až nevím, 25, 30, to znamená, když je slabší sezónem, můžeš trošku hnout z provizí bookingu, on tě pak dá v pořadí víc nahoru. No, takže, takže já vlastně to, já mám takzvaného channel managera, to znamená, systém, který je schopný poslat obsazenost a ceny na víc portálů. V tuhle chvíli je to Airbnb, Booking a Expedia. Kdy samozřejmě Booking není jenom Booking, ono Booking vlastní spoustu dalších portálů, stejně jako Expedia vlastní spoustu portálů. No, takže, takže to je poměrně široká paleta a díky tomu vlastně turisti to, můžou zarezervovat na více místech. Je teda samozřejmě moje jako vlastní webovky, ale to není úplně jako primární a prodejní kanál. Takže, takže takhle no, takže já bych jako nedo, nedoporučoval bych jet jenom na Airbnb, protože přesně v těch méně, méně atraktivních měsících může být problém obsadit. A roční obsazenost dokázal by si vyjádřit číslem? 90% mám. Tak, tak Já mám jakoby 90% celoročně. A což je způsobený tím, že jakoby nastavenou prostě, cenotvorbu prostě. mám nastavenou cenotvorbu tak, abych obsadil i v zimě i v létě. Samozřejmě za výrazně třeba odlišných cen. Ale, ale nechci mít jako prázdný apartmán. Jasný. OK. Pojďme teď trošku ještě na ten tvůj development. Stavba v rekonstrukce, přestavba bytové jednotky. Jak se ti tam vede? Co se z novýho naučil? Strašně moc věcí. Taky jsem se naučil, že už ten kolik se, se zapadne za to, dělat dělat znovu. Znovu. <laughs> <laughs> A říkal jsem si, že takový projekt asi mi jako jeden bude stačit. A ostatní už bych chtěl udělat nějaký jako jednodušší nebo problém je, že to se těžko deleguje, taková stavba. A problém je, že zároveň samozřejmě moje časové možnosti taky nejsou úplně ideální. Jo. Ale co jsem se naučil? No, to jsem se naučil například, že a, nemůžeš a, navrhnout takovou stavbu, která bude zvyšovat požárně nebezpečný prostor na pozemku cizím. Bez jeho souhlasu. Zkusme to přeložit v praxi. Pokud běžíš barák na hranici pozemku, tak ty tam nemůžeš udělat nový okno, protože okno jako stavební otvor generuje požárně nebezpečný prostor na pozemku pod ním což je pozemek souser. Takže... Rozumím, takže nový okno ne vyměnit dřevěný za plastový, ale udělat nový výřez zkrátka. Přesně tak, udělat nový výřez jakoby nemůžeš, protože tím způsobíš požádně nebezpečný prostor na pozemku cizím a v tu chvíli jeho aktivní souhlas. To znamená, ne, že on bude účastník stavebního řízení, ale že on ti podepíše papír, že souhlasí s tím tím. Což předpokládám se nepovedlo. A tam se to nepovedlo. No. Tam jsem jako, já jsem tam v takový prekérní situaci, že mám budovu z dvou stran na hranici pozemku, to znamená, já jsem jako nepříjemná situace s ohledem na zateplení, kde musím kombinovat vnitřní vnější zateplení, protože vlastně oba dva sousedé a nesouhlasili se zateplením na jejich pozemku. To jsem možná zmiňoval minule, nezmiňoval, jeden se mnou se, jeden se se mnou a jedni sousedé se se mnou bavili, až se dobavili k tomu, že nesouhlasí, který se se mnou vůbec nebavil, a ten se úplně odmítnul, jakoby potkat, odmítl se jakkoliv o tom bavit, takže takže to je samozřejmě trošku složitější. Pak jako velká akce byla střecha. Já jsem poprvé v životě kupoval střechu, takže přišla nabídka za 2,5 milionu. Říkal jsem, 2,5 milionu, to je drahá střecha. Tak jsem to půl roku vyjednával, až jsem nakonec vzal toho prvního s tou první nabídkou, která mi s tím už byla trošku dražší. Takže takové jako různé věci, které prostě v životě děláš jednou a samozřejmě nemůžeš, ty nemůžeš koupit střechu, pokud nevíš, co to je. To znamená, teď ti řekne, že jsou tam nějaký okapnice a pak jsou tam nějaký falci a nějaký je tam birdesky na zateplení, jedna folie, druhá folie, bednění, krokve, tráje jak se tu sloupky, kleštiny a kontralatě, pozor, pak tam máš ještě užlabí, no jo, Závětroval, Takže takových pojmů je tam spousta. a Ty vlastně, když nevíš, co to je, tak to nemůžeš poptat, protože jeden ti tvrdí, že to tam potřebuješ, druhý ti tvrdí, že to nepotřebuješ. Jeden říká, my to falcem na místě, to je lepší, druhý říká, my převezem prefabrikát od Satyamu, to je lepší. No a každý ti říká něco jiného, takže ty vlastně aniž bys to nastudoval, tak si nemůžeš ani porovnat ty nabídky. Jasně, rozumím, to je, to je zajímavé. Já sám budu teď na jednom svém bytovém domě dělat vlastně rekonstrukci střechy, budu tam dělat kýře, abych mohl dělat bytové jednotky a pronájem v podkroví. Určitě to budu divákům sdílet i na svém třeba Facebooku, Instagramu, takže mě sledujte případně. Budu se dělit o školní, který u toho zaplatím. Doufám, že nebude veliký, ale těším se na to. Dobře, Františku, já jsem od tebe slyšel všechno, co jsem potřeboval. Já ti držím palce, ať se vede ve všech tvých aktivitách a zase se potkáme. Tak děkuji. Já to mám moc, moc děkuju. Cením si naší spolupráce a přeju vám divákům, pokus se investorů, ať ti vaše portfolia zkvětají jako třeba Tomášova. Te kuu. Cool. E sa ahoi.